looking at. Ahoj, jsem tu opět se svým modním okénkem. Dnes si vezmeme na paškál tři nové celebrity. První celebritou je Gábina. Prosím, záběr. Vrchní část jejího útlého těla zakrývá bílý nátělník. Velmi hezkého střihu, moderního. Myslím si, že to je italský, ano. A špatně tam vidím, ano, je to italský střih. K tomu krásné mrkové kalhoty. Myslím, že opět přichází do módy, doplněné luxusními piškoty. Myslím, že Gábina nám dnes prošla, dává jí 100%. Dalšími celebritami je manželský pár Oleg a Alex. Alex uvidíme za chviličku, nejdříve si posvítíme na Olega. Oba zvolili velmi slušný komplet černé a bílé barvy s krásným lemováním na trenýrkách. Myslím si, že vyrýsované tělo luxusně zakrývá černá šustáková bunda. Na nohou velmi elegantní bílé tenisky a lehce neotřená pleťová maska vyrýsovala Olegovi zuby. Myslím si, že Oleg neprošel, já mám 120%. Nyní tady máme třetí celebritu, je to Olegova manželka Alex. Alex zvolil nádherné sáčko pod prsa s lehkou šněrovačkou. Myslím si, že velmi dobře zvolená je i krátko sukně, která jí krásně vykresluje její kulovité nohy, zakončené čínskými boty, značky, které Alex nám prochla, též dává mi 150%.